You're listening to Positive Squad Records. Oh, you want one about the posse? Thought you'd be working on your script. Don't worry about what the fuck he be doing. It's DJ Smokey. Posse. Já, ale udělal jsem to, nice. Dělej, silnej, to je ono, drž to. Dělej, bez chyb, zaber, v klidu, jo. Seš tam, pojď, drž to, píči, ty vole. No, měl tam čárku, no. Měl jsem jít dál. Měl jsi malou. Měl jsem čárku sem. Ty vole, já už jsem myslel, že jsi tam. Vypínám. Makej. Pojď do toho, šlapej. Pojď, on to pojď. Pojď, drž to je ono. Pojď, máš na dělej. Píčo. Pojď na pohodu. Dělej. To je ono. Pojď. Drž to. Dělej, je to tvoje. Ty vole. Klidu. Pojď, drž to, to je ono. Pojď tu nohu, chceš to? Ty vole. Dělej, Jondo. Makej. Prdele. Pojď na to. Pojď, klidu nohy. Pojď. Dělej. Pojď, poslední pokus, dej do toho všechno. Pojď, všechno. Dělej, chci to vidět, pojď. Dělej, stojíš, pojď do toho. Jo, máš to, dělej. V klidu, je to tvoje. Dobře. Jo, tam. Jsi tam. Pojď. Oh, nice. Dobře. Nice. Mrdá. Tak dík, že jsi mě poslal do pokusu ještě. Nechtěl si už jít skoro, ty vole. Hustý. Mega.